První čtení i evangelium mluví o víře. Ten úryvek evangelia, co se týká víry, je tak trošku zvláštní tím, že nemluví se o víře toho, kterému pán Ježíš odpustil hříchy a pak ho zázračně uzdravil, ale o těch, kteří ho tam donesli. Každý z nás nese v srdci spousty lidí, za které se modlí. Ať už jsou to naši blízcí, přátelé, nemocní nebo z rodiny. A toto evangelium nám dává velikou naději, že skrze dar víry, který jsme dostali od Boha, můžeme vyprošovat druhým lidem obrácení, uzdravení, odpuštění hříchů. Je to podíl na velikém poslání Ježíše Krista, který je přímluvce par excellence, který se za nás přimlouvá u Otce a chce, abychom se i my přimlouvali za druhé a že je za co se přimlouvat. A když budeme důvěřovat, Bůh bude jednat i tak, že mnozí budou žasnout. V tom úryvku evangelia je ještě zvláštní pozornost věnována mysli. My jsme o tom tak trošku mluvili dnes také v narážkách těch přednášek při duchovní obnově. Když Ježíš viděl jejich víru, řekl ochrnulému, buď dobré mysli, synu. Několikrát v evangeliích máme, jak pán tímto slovem se obrací k těm, kteří jsou plni starosti, smutku, obtíženi pochybnostmi, jako by ta jejich vlastní mysl ztratila naději a byla v temnotě. A on jediný může říct, buď dobré mysli, protože on si všechny ty starosti bere na sebe a on ví, že se toho člověka zastane. Naše mysl nás hodně ovlivňuje. Na co myslíme, je tak důležité. Apoštol Pavel napíše svému žáku Timotejovi, mysli na Ježíše Krista, Davidova potomka. To je, bratři a sestry, kdyby vám někdy chyběly v seznamu nějaké hříchy, zkuste se jen tak zamyslet, na co všechno přes den myslíte. A zjistíte, že na Pána Ježíše to opravdu 24 hodin není. A kdybychom mysleli na věci krásné, ale někdy myslíme na takové věci, na které bychom ani pomyslet neměli. A je důležité, abychom tu naši mysl vystavovali moci Boží. Abychom se učili myslet na to, na co myslet máme. Další zmínka o mysli je ve vztahu těm, kteří reptali ve svém srdci. A Ježíš jim říká, proč smýšlíte špatně ve svém srdci? Čili je možné ve svém srdci nemyslet dobře. A to známe. A oni špatně tady mysleli o Pánu Ježíši. Je možné myslet špatně o Bohu? Strašně jednoduše. Když se vám něco nelíbí, co Pán Bůh dělá nebo nedělá, hned máte výhrady. Snadno myslíme špatně o druhých. Někdy i o sobě. A to nejhorší je, když si za předmět své kritiky bereme Boha. A to tak trošku souvisí i ta víra, i to myšlení s tím nádherným prvním čtením. Vy víte, proč je pro nás ten příběh z 22. kapitoly Geneze, proč je pro nás tak vzácný. Protože vlastně je to předobraz toho, co prožil nebeský Otec a Pán Ježíš. Protože v důsledku Pán Bůh nechtěl po Abrahamovi, aby zabil svého syna, ale vydal sám svého syna za nás. To čtení začíná takovou zvláštní větou, že Bůh Abraháma zkoušel. Co to znamená? V životě přicházejí mnohé zkoušky na nás. A z určitého pohledu to všechno je z Boží ruky. Proč? No protože ve zkouškách je třeba, abychom se osvědčili ve víře a každá zkouška nás může natolik proměnit, abychom z té zkoušky vyšli jako lidé protříbení a jiní. Jenom je třeba v té zkoušce obstát. Bůh řekl Abrahamovi, Abraháme,
On odpověděl nejlíp, jak je možné odpovědět na Boží volání. Tady jsem. To se učíme. Kdykoliv se Bůh ozve, tady jsem. A někdy Pán Bůh chce i těžké věci. Vezmi svého syna, svého jediného syna, kterého miluješ, Izáka, aby nedošlo k omylu, a jdi do země Moria a obětuj ho tam jako celopál na jedné z hor, kterou ti označím. V této chvíli se Abraham už projevil jako věřící. Mohl začít s Bohem diskutovat. To ne. To nemůžeš chtít. Tak tady obětují okolní pohanské národy. Ty jsi mi ho dal. Ty jsi slíbil, že z něho bude potomstvo jako písku na moři. To nemůžeš chtít. Bůh může chtít všechno. A my nevíme proč. A spoustě věcem v životě nerozumíme. Boží příslib, že Bůh dá Abrahamovi potomků jako písku a jako hvězd na nebi, s příkazem, aby ho obětoval, vůbec nejde dohromady. Ale v listě Židům čteme, že Abraham poslechl, protože věřil, že Bůh má moc křísit i mrtvé. Čili vůbec nespochybnil to, co říká Bůh. A pak je zajímavé, jak jdou. A Abraham po třech dnech tam nechává ty služebníky a říká, my se vrátíme. Tam je množné číslo. Jak to myslel? Co z jeho srdce vytrysklo? Hluboké přesvědčení, že ať se stane cokoliv, tak toho Izáka povede z té hory zpátky. Prostě nespochybnil Boží příslib, i když všechno bylo úplně jinak, než by se dalo představit. A když se synek ptá, dříví máme, oheň máme, kde vezmeme oběť, ovci, beránka? Ale synu, Bůh sám si beránka najde. A našel. Ve svém synu Ježíši. Co se dělo v tom Abrahamovi, těžko říct. Písmo svaté říká, že mlčky šly spolu dál. Já si vždycky říkám, když ten Pán Ježíš nesl svůj kříž na Kalvárii, kde byl Otec? Šel s ním. Když Ježíš visel na kříži, kde byl Otec? Byl s ním. To nejde jinak. V Ježíši Bůh obětoval sám sebe, aby jsme mohli být zachráněni. A končí ten příběh tím, že Bůh říká Abrahamovi, protože jsi uvěřil, víra je to, co přenáší hory, mění lidské životy, rozvazuje Bohu ruce, aby on sám mohl jednat. A proměnit i situace, kterým lidsky opravdu nemůžeme rozumět. Ale když budeme věřit, přimlouvat se, v mysli nespochybňovat Boha a jeho dobrotu, on sám bude jednat. Už pár sekund z tvojho života může změnit iným svět. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.